Klement Gottwald. Teď tam nahrnula želva modrooká. Bulva, jak to říkal Marek. Já myslím, že vrátil z hradu. Pan prezident demisi přijal. Jaký rok vyklap, nebo co? Ne, pojďte sem, tady tak slunce ne. Chce se do jahody? Prostě je na zem. Můžeš jít na Brešách. Ještě dál, než to bylo to pečka. Ne, to bude zvlášť. To není ono. Pojď sem, daj do předu. Natočte se na báru. Je, bája. Neceme, preceme, kuze, kuze má. Co to bere tohle to? To makro. Co to udělá? Co to je makro? Ukážu. Čím jsem, jo? Et ensuite, il y a une pompe qui pompe les raisins et il y en a une tuyauterie qui envoie les... Ah.
à la queue. Le nombre de tours, les meilleurs. Je vais envoyer le vieux joueur de Po měsíci jim to zlevníš o 30%. Tady jsme jedli vždycky. Tenis, ty vole, basket, volej. Tady jsme vždycky jedli. Tady jsme měli pět let. Tady jsi jedl s tím? Jedl. Marko, kde jsi na to přišel na tohle? S Linoventurou. Ne, to byl Láďa. S Linoventurou. Šama. Unikával si to. Dělej, vám to nemáš. Ty vole, ale ty odznáš. Já to víš, že jo, to je bavlna. Thank you.
Na Modrou, veď? Nebo jako z jedné strany stál Velšan, ten ho zatahoval za ten svůj konec a z druhé strany ho za ten svůj... Zaspívejte jim! A mrdej mě, prcej mě! Marku, ukáž tu fotku! Marku! Marku, ukáž jí! Ce sera bien la première fois que tu y arriveras. Et très limité. Mon beau frère, ta gueule. Strávili jsme tady vynikající týden, včetně výletu do Vyši. Tento týden byl pro naše mladé mužstvo vynikající životní i sportovní zkušeností. Pokud něco v životě trvá 25 let, tak jako přátelství mezi Tadeu Slíkov a stát France, musí to být založeno na pevných základech a na přátelství. To je vrače. Za minutu do sebe na kopu. Pokomentuj to někdo. Pásněte, pásněte. Řekni mu, co jde. Ale mě nic nejde. Pokud to, jeli to, platí se jedna o... O vyhlání pere. Tak můžeme dolejvat. Tak stopuj. Tak teď. Teď. Já počkám minutu. Za minutu to vypiju. Ne až za minutu, v minutě. Počkej, já řekl za minutu. Ne, v minutě. Minutě jsem neřekl ani slovo, já řekl za minutu. Řekl jste za minutu, vole. Já řekl za minutu. Nikým jsem se nehádal, že v minutě, vole. Tak jste za minutu. Vybíráme nejvhodnější rybníček nebo brouzdaliště pro kupání ptáčů. Pedo, dejte druhý pryč. Pedo. Ty vole.
Ale už dáme něco jiného. Ale nebo přes obličej tu druhou cibulovou cepu zvrací.